Ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa, dneska se podíváme opět na Valheim a podíváme se na to, jak ve hře Valheim používat konzoly. Ono je to víceméně cheating, akorát, že jsou tam nějaké věci, které já bych za cheaty nepovažoval, který se mi třeba docela i líbí. Třeba jde o to, že vlastně ta hra je v Early Accessu, to znamená, že může obsahovat nějaký bugy, že se vám někde zasekne postava nebo něco takového, tak samozřejmě i na to je to vhodný používat. A když nejenom k tomu, tak třeba za mě je tam úplně úžasná věc, když chcete stavět nebo pak ukázat někomu, co jste postavili, tak to mi přijde úplně superový, takže na to se určitě podíváme. Ale nejdřív teda, jak to vůbec zprovoznit. Od nějakého toho peče, co byl někdy 26. dubna, typuju, co a, nejsem si úplně jistý, to nejde tak snadno jako dřív. Dřív stačilo zmášnout F5 a napsat tam, myslím, I am cheater, což je v překladu, že jsem podvodník nebo něco v tom stylu. Ale od toho peče to trochu upravili. Už je potřeba změnit to přímo v nastavení během spouštění hry. Takže pokud hru máte normálně oficiálně koupenou na Steamu, tak jste v pohodě. Pokud ne, tak to máte horší, protože já nevím, jak to tam udělat, aby vám to fungovalo. Ale jestliže nemáte tu hru koupenou, tak možná máte i starší verzi a půjde vám to tím stylem, jak jsem říkal předtím. Tak vlastně stačí vám napsat to, co vidíte teď konc na obrazovce, do konzole, kterou otevřete tím, že zmášnete F5 během toho, co hrajete. Pokud máte ten patch a máte originální hru, tak musíte kliknout ve Steam knihovně na Valheim pravým tlačítkem a kliknout na vlastnosti. Tím se vám otevře takovýhle menu a úplně dole vidíte, že je napsáno možnosti spouštění. A tam naťukáte uh, to, co tady teď vlastně vidíte. To pomočka konzole normálně, že jo, jako konzole. A tím vlastně se vám ta konzole umožní. To tu dáte že uložit že jo, a zavřít. A potom zapnete tu hru, ve chvíli, co se vám načte, si pustíte svět, zapnete svět. A potom dáte tu F5. A to právě už je ta změna, protože vám to půjde zapnout. Uh, další věc, kterou vy můžete udělat, je, že napíšete zase to, co vidíte teď na obrazovce, je to vlastně dev command, což by podle mě tedy mělo znamenat jakože developářský, čili vývojářský příkazy, protože samozřejmě ten cheat mod je spíš pro ty vývojáře, protože oni samozřejmě tam musí testovat nějaký věci, takže předpokládám, že to používají k tomu taky, proto se to taky jmenuje. No a od té chvíle máte vlastně neomezené možnosti v tom, jak tu hru vlastně používat. Můžete si dát asi jakýkoliv item, to upřímně nevím, jsem to neskoušel nikdy. Můžete se, myslím, posouvat nějak po mapě, ale za mě ty ideální věci jsou přesně tyhle asi tři nebo dvě, víceméně, spíš hlavně ty dvě. A to je to, že vy si vlastně můžete dát free fly, čili volnou kameru. A ta volná kamera udělá to, že prostě se vám kolem vás prostě vytvoří normální kamera, s kterou můžete lítat po mapě a můžete tím vlastně ukazovat veškeré stavby a právě se z toho dělají třeba suprověná hladiáky. nebo se díky tomu dělají právě skvěle nějaký třeba video, kde bych ukazoval, co jsem postavil, což mám právě i v plánu a potom se tam vlastně dá pomocí dalšího nějakého příkazu použít to, že tu kameru vlastně uděláte její, její chod jakoby čistší, protože prostě, že ono se tak jako může posekávat nebo tak něco. No a pak tam máte ještě komand nebo nějaký ten příkaz na to, že se vám to zresetuje do normálu. Ale to je nám víceméně jedno. No a potom ještě jeden třeba cheat nebo dejme tomu příkaz, který jsem používal já, tak bylo právě na ty eventové dvě videa, který by mi zabrali hrozně moc času, kdybych čekal na každý ten event zvlášť, až se spavne. Protože to je opravdu něco úplně příšerného, fakt trvá to mega dlouho. A to jsou právě příkazy, že dáte event, za to ten název toho eventu a můžete se, on se vám vlastně sám spustí. Potom tam máte, že ho můžete zastavit, anebo si můžete spustit ještě random event. Já vám vlastně hodím do popisku videa odkaz, kde najdete úplně všechny ty, no, ten seznam těch cheatů, úplně veškerý. A říkám, uvažte dobře, zda to použít a na co, ale myslím, že jsou tam opravdu některé věci, které se dají využít rozumně. Prostě třeba se vám ten event nechce spavnout a chtěli byste ho prostě zkusit. Jo, podle mě to je dobrá, dobrá věc, co můžete použít. Můžete si tam vlastně i hrát s těma skillama, to taky nějakým stylem jde. Nedoporučuji si je nějakým stylem givovat, spíš prostě vyzkoušet, jak by to fungovalo s tím skillem a pak si ho smazat. Proto by taky mělo jít. Dál tam je taky dobrá věc a to je remove drops. To je vlastně, že všechny itemy, které jsou kolem vás spadlí na zemi, tak prostě se smažou. Nevím, za mě třeba kytičky prostě na zemi nebo sazenice od stromů, už nemáte kam to dávat, nechci se vám dělat česky a prostě zároveň nechcete, aby se vám ta hra sekala, tak ideální stav hodit to na zem, napsat to remove drops a oni vám vlastně zmizí, že jo. No a spoustu dalších, říkám, je potřeba si to pročíst, bohužel je to v angličtině, takže doufám, že to není takový problém, kdyby náhodou jo, tak samozřejmě Google překladač funguje stále dobře. No a vlastně celou dobu, co tady teď skecám, tak uh, lítám tady třeba právě s tou volnou kamerou. Takže já věřím, že se vám to bude líbit a přímě doufám, že se vám tímhle videem nějakým způsobem pomohl. A těším se na vás u nějakého dalšího videa. Takže zatím čau.